Vláda se ve své schůzi dne 16. dubna 1947 usnesla nedoporučiti, aby Josefu Tisovi, odsouzenému Národním soudem v Bratislavě rozsudkem ze dne 15. dubna 1947 k trestu smrti byla udělena milost. Vzhledem k tomuto usnesení vlády milost neuděluji. V Praze dne 16. dubna 1947. Zdělení tohoto znění podepsali nedlouho před půlnocí 16. dubna 1947. Po předchozím tajném a téměř čtyřhodinovém zasedání vlády prezident Československé republiky dr. Edward Beneš a předseda vlády Klement Gottwald. A originál dokumentu se nachází v archivu kanceláře prezidenta republiky v Praze. Podpisy obou státníků ve skutečnosti završily dvoudenní drama, kdy se po vynesení rozsudku smrti rozhodovalo o udělení milosti bývalému prezidentovi Slovenské republiky. Vedoucí osobnosti Hlinkovi Slovenské lidové strany a katolickému knězi doktoru Josefu Tisovi. Právě během těchto zhruba 35 hodin se nejvíce projevil politický aspekt několika měsíčního procesu, který tehdy mimořádně přitahoval pozornost veřejnosti. Tisův proces měl své žalobce, obhájce a soudce nejen v soudní síni, ale i mimo ní, a právě pro svůj neoddiskutovatelný politický charakter je vlastně má dodnes po rozpadu Československa však pochopitelně hlavně na Slovensku. Tiso byl symbolem určité politiky a ideologie, která měla na Slovensku své stoupence a odpůrce. Názory tamnější poválečné veřejnosti na Tysu v případ byly diferencované. Pro jedny byl válečným zločincem a zrádcem, pro druhé strůjcem slovenské státnosti a zachráncem národa, pro další téměř svědcem. Podle výsledků průzkumu veřejného mínění v roce 1992 se 42 Slováků myslelo, že TISO je postavou vyloženě negativní. Pro 29 byl postavou pozitivní a 29 se k otázce stavilo vyhýbavě. Je pravděpodobné, že po vzniku samostatné Slovenské republiky se poměr jednotlivých postojů změnil. Není tajemstvím, že TISO požíval mezi slovenským obyvatelstvem, zvláště v jeho katolické části. V době existence slovenského státu v letech 1939 až 1945, ale i poté značné autority. Ta sice po vypuknutí a potlačení slovenského národního povstání poněkud klesla, ale zdaleka nezanikla. I mezi stoupenci nového režimu lidové demokracie bylo nemálo takových, kteří válečné zločiny a zločiny proti lidskosti nespojovali s tisovým jménem, ale naopak byli přesvědčeni, že Tiso svou politikou zabránil většímu zlu. V této souvislosti je pochopitelné, že tito lidé nevítali soudní proces a rozsudek i z toho důvodu, že šlo o katolického kněze. Není proto správné mechanicky házet do jednoho pytle všechny, kteří podporovali udělení milosti Tisovi, se stoupenci autoritativního slovenského státu a jeho zřízení. Dodejme současně, že na Slovensku byli v řadách odbojářů zastánci uložení nejvyššího trestu a jeho vykonání. A také svůj postoj veřejně důrazně projevovali. Odlišně se po válce na Tysu v případ dívala česká veřejnost. Téměř celá česká společnost ho vnímala a posuzovala optikou 14. března 1939 a všechno, co tomuto datu předcházelo, interpretovala jako přípravu na rozbití republiky. Její postoj se dal zjednodušeně vyjádřit tezí, že Tiso vrazil v kritické chvíli Čechům nůž do zad, a tento náhled si víceméně osvojili i české politické strany. Ihned po válce usilovala vláda i prezident o brzké odsouzení vedoucích postav protektorátního režimu a slovenského státu v retribučních politických procesech, provedených navíc v krátké době za sebou. Ani jeden z těchto záměrů se nepodařilo uskutečnit a příprava obou procesů trvala mnohem déle, než si předsednictvo vlády představovalo. Ten s protektorátní vládou proběhl od dubna do července 1946. Proces s Tysem, Machem a Durčanským, pak od prosince 1946 do dubna 47. Přípravu i celý průběh Tysova případu bedlivě sledovali obě vládní slovenské strany komunistická i demokratická. Jejich stanoviska se v mnohem rozcházela, až se proces stal zdrojem vážných střetnutí mezi nimi. Z českých stran přikládali procesu velký politický význam komunisté, neboť očekávali, že jeho výsledek ovlivní politický vývoj v jejich prospěch. A to hlavně na Slovensku. V usnesení ze společného zasedání předsednictva UVKSČ a UVKSS 2. prosince 1946, tedy v den zahájení procesu, se například pravilo vést proces proti Tisovi až do konce, věnovat více pozornosti soudu a ovlivnění veřejného mínění, vydat obžalobu proti Tisovi a spol jako brožuru. Na stejné schůzi dostal předseda sboru pověřenců Gustav Husák úkol pravidelně 14 denně podávat soudruhu Gottwaldovi přehlednou zprávu o situaci na Slovensku. O práci ve Slovenské národní radě a sboru pověřenců, zejména upozorňovat na vzniklé potíže. Politizace celé kauzy akcelerovala po podpisu známé předvolební tzv. dubnové dohody mezi převážně agrárně evangelickým vedením demokratické strany, a politickým katolicismem o zastoupení jeho příznivců v orgánech strany i ve veřejných funkcích. Od této chvíle prosazovali komunisté přísné potrestání Tysa nejen proto, že podle žaloby nesl odpovědnost za deportaci Židů, za podporu německého válečného úsilí a zradu slovenského národního povstání, ale i proto, že v jeho odsouzení a popravě spatřovali prostředek na oslabení mocenských pozic demokratické strany. Vedení komunistické strany Slovenska bylo přesvědčeno, že existuje buď tajná klauzule dubnové dohody, což však nebylo nikdy prokázáno, nebo ústní příslip, jímž se demokratická strana zavázala postarat o to, aby Tyson nebyl přísně souzený a nebyl popravený. Kalkulovalo s tím, že když demokratická strana nebude schopna tento závazek splnit, katolická část členů i voličstva se od ní odvrátí. Slovenská národní rada vyzvala 4. listopadu 1946 všechny čtyři politické strany, aby do čtyř dnů předali své připomínky k obžalovacímu spisu. Komunisté a demokraté tak v termínu učinili. Ostatní dvě malé strany neodpověděli. Při diskuzi se objevil jediný za to výrazný spor. Demokratická strana doporučovala, aby soudní líčení nevedl předseda Národního soudu dr. Igor Daxner, komunista, evangelík, účastník slovenského národního povstání. Komunisté ale v tomto návrhu viděli záměr oslabit výsledek soudu a pokus katolického křídla demokratické strany o Tisovu záchranu a oddálení procesu. Daxner nakonec předsedou Senátu zůstal, ovšem výhrady k němu se ukázaly být oprávněné. Od počátku procesu neskrýval své osobní averze vůči Tisovi, což byla jedna z příčin, proč bylo po několika dnech upuštěno od vysílání záznamu ze soudní síně v Rozlase. Hlavní přelíčení po odečtení přestávek trvalo čistých 170 dnů a skončilo 19. března 1947. Alež někdy v jeho první třetině, 30. prosince 1946, oznamuje Husák Gotwaldovi, že podle jeho informací počítá většina slovenského obyvatelstva s tisovou popravou, zatímco v politických kruzích demokratů a ljudáků se rýsuje snaha vykonání trestu smrti zabránit. K tomu potom dodává svůj názor. Domnívám se, že zo Slovenska budou robené vážné pokusy o amnestiu, ale že se o tuto věc budou někteří činitelé DS exponovat iba potěl, pokud budou mít istotu, že nájdu podporu v některých českých stranách. Ak by české strany byly jednotné, nevidím žádné obavy krízy. Chcel by som upozornit ještě na to, že podle tunajších zákonov v rozsudok smrti má být vykonaný do 48 hodin od vynesenia a k sůd nenavrhoval amnestiu na kladné vybaveně. Budou robené pokusy tento termín u nás přetáhnout. Bylo by proto velmi dobré, keby v příběhu těchto 48 hodin mohla být vo vláde vec bezpodměnečné rozhodnutá. Dobrá režia záverečnej fázy procesu bude mať nesporně velký politický vplyv na obyvatelstvo. Když potom žalobci doktor Rigan, Rašla a doktor Šujan skutečně žádali protisa Macha a Durčanského souzeného v nepřítomnosti, trest smrti a předpokládalo se, že Národní soud brzy takový rozsudek vynese, S mělo na přelomu března a dubna úsilí především církevní hodnostářů a představitelů demokratické strany dosáhnout u prezidenta milosti. Argumentovali příznivým politickým ohlasem na Slovensku. Při samotné vyhlašování rozsudku 15. dubna došlo k jednomu překvapení. Národní soud vynesl ortel pouze nad Tysema Durčanským, zatímco Mach byl na poslední chvíli 14. dubna večer pro údajnou nemoc z hlavního jednání vyloučen a o měsíc později v novém zkráceném pojednání mu soud vyměřil trest odnětí svobody na 30 let. Důvody tohoto naprosto nečekaného Daxnerova rozhodnutí nejsou dnes přesně objasněny. Byť se většinou uvádí, že o tento postup se zasloužili novomeský s husákem, kteří měli s Machem přátelské vztahy z doby trvání slovenského státu. O nečitelnosti celé operace svědčí mimo jiné i tvrzení komunistů v předsednictvu Slovenské národní rady Šmitkého a Horváta, kteří ujišťovali, že o vyloučení Macha nevěděli a komunistická strana byla prý přesvědčena o oprávněnosti stejně tvrdého rozsudku pro oba, protože mezi nimi není žádný rozdíl. Situace na Slovensku a v Čechách nebyla v době konání procesu s Tysem a Spol stejná. A to nejen proto, že květnové volby dopadly svým politickým rozvrstvením v obou částech republiky různě. Veřejné mínění na Slovensku nebylo retribučním procesům nakloněno příznivě. Nehledě už i na to, že revolučnost v celém státě ochabla. Navíc obyčejnému slovenskému občanovi se nejednou retribuce jevila spíše jako akt odplaty nových vládců poraženým. Po vynesení absolutního trestu Tisovi se především na Slovensku vytvořili dva tábory. Pro jeho výkon a pro udělení milosti. Buď změnou rozsudku na doživotí, nebo na internaci v klášteře. Stoupenci prvního opírali svůj postoj o politickou nutnost odstranění sloupu minulého režimu. Přívrženci druhého uváděli především lidské motivy a nepříznivý politický důsledek Tisovi popravy na Slovensku. Podle ústavy rozhodoval o udělení milosti prezident s přihlédnutím ke stanovisku vlády a doporučení soudu. V tomto případě Senátu Bratislavského národního soudu. Ten ale ještě v den rozsudku udělení milosti nedoporučil. Jiného mínění byl pověřenec spravedlnosti Štefánik, který podpořil žádost o milost obžalovaného a jeho obhájců a navrhl, aby trest smrti byl zmířeněn na doživotní vězení. Štefánikův návrh projednávalo druhý den dopoledne 16. dubna předsednictvo Slovenské národní rady. V něm měli demokraté tři a komunisté dva členy. Jeden z nich, Horvát, prosazoval zřejmě předem takticky promyšlený návrh komunistů, aby předsednictvo Slovenské národní rady konstatovalo, že stanovisko zaujmout nemůže, protože jde o rozhodnutí vyloženě politické. Názory obou stran jsou protikladné a tudíž by nerozhodovalo předsednictvo Slovenské národní rady jako orgán, ale zástupci dvou stran. Uspěla tak se stalo, že odpoledne postupilo předsednictvo Slovenské národní rady vládě do Prahy doporučení pověřence spravedlnosti, ale bez vlastního vyjádření. Svým rozhodnutím, nerozhodnutím ovšem jeho obsah výrazně oslabilo. Ve stejnou dobu v 17 hodin obdržela vláda i prohlášení předsedy sboru pověřenců Husáka, který se Štefánikovým doporučením nesouhlasil a označil je za návrh osobní. Jak se v nastalé situaci choval prezident Edvard Beneš? V průběhu dne, to je z 16. dubna, obdržel, kromě mnoha dalších, i žádost pověřence spravedlnosti Štefánika o udělení milosti a postoupil vše vládě. Zároveň zaslal předsedovi vlády dopis, ve kterém předložil své názory a argumenty pro vlastní rozhodování. Uvedl, že pro něho má celá záležitost dvojí charakter. Především je to otázka ryze lidská. Jde tu přece o lidský život. A tu zcela jasně říkám, proti udělení milosti odsouzenému Tisovi nejsem. Jsem ochoten milost mu udělit, a za druhé je to otázka politická, v jistém směru i otázka ústavní. Při objasňování tohoto hlediska Beneš zdůraznil, že není přípustné, aby vznikl nějaký rozpor mezi vládou a prezidentem, jenž by mohl vést k jakýmkoliv komplikacím. Této zásadě pak podřizuje i svůj postoj při posuzování obou v úvahu přicházejících eventualit, usnesení vlády a prakticky Gotvalda ujišťuje, že se s vládním návrhem na udělení či zamítnutí milosti stotožní. Považuji v zájmu státu a klidného vývoje republiky za nutné, aby i v této otázce byla mezi námi zachována plná jednota, napsal doslova. Odpoledne po 17. hodině začala tajná mimořádná schůze vlády s jediným bodem programu. V úvodu Gotwald informoval o prezidentovi i vládě došlých rezolucích pro i proti udělení milosti Tisovi a samozřejmě také o nevyjádřeném postoji předsednictva Slovenské národní rady i návrhu Štefánikově. Přečetl též Husákův nesouhlasný telegram. Poté se rozběhla místy i bouřlivá diskuze, v níž se ovšem projevovaly už předtím známé názory zástupců jednotlivých politických stran. Ministři za KSČ i KSS byli jednoznačně pro výkon trestu smrti. Za sociální demokraty prohlásil Firlinger, že ti budou hlasovat proti udělení milosti. Stanovisko Lidové strany tlumočil v diskuzi ministr Hála. Poukázal na to, že jeho strana bojovala proti lidáctví už za první republiky a vývoj jí dal za pravdu. Ale dnes se z nitropolitických i mezinárodních ohledů musí vyslovit pro udělení milosti. Takové rozhodnutí podle jeho slav odpovídá celé ideologii Lidové strany. Ze tří přítomných zástupců Demokratické strany hovořili dva Ursíny a Pietor. První z nich doporučoval, aby vláda navrhla udělení milosti a trest smrti nahradila trestem do životního vězení. Tento postoj by podle jeho přesvědčení prospěl klidnému soužití obou národů a také vývoji vztahů mezi katolíky a evangelíky na Slovensku. Toto stanovisko podpořil i Pětor a zdůraznil, že keby sa dnes na Slovensku konul referendum, vyslovila by se prevážná většina pre milost. To ovšem neznamenalo, jak řekl dále, že by většina Slováků stála za tisem politicky. Těsně před zasedání vlády jednalo o tysové záležitosti předsednictvo strany Národně socialistické. Nakonec přijelo pro všechny členy závazný návrh ministra spravedlnosti Drtiny, aby vláda vrátila žádost o milost předsednictvu Slovenské národní rady. V případě, že by neprošel, měli zástupci strany hlasovat pro výkon trestu. Když pak pro Drtinu v návrh bylo pouze 10 z 23 přítomných členů vlády, on sám oznámil, že zástupci jeho strany budou hlasovat proti udělení milosti. V diskuzi vystoupili také dva ministři bez stranické příslušnosti. Ministr obrany Ludvík Svoboda se vyslovil proti udělení milosti s podobnou argumentací, jakou používali komunisté. Velmi stručně se projevil minister zahraničních věcí Jan Masaryk. Řekl, že musí odejít na přednášku do Lucerny, ale že pokud jde o skutkovou podstatu, o otázku viny doktora Tysa a spravedlivého trestu, souhlasí s vývody tajemníka doktora Klementise. Rozhodl se však, že se jako nepolitický ministr při hlasování vlády zdrží ale kdyby záleželo na jeho hlasu, aby se dosáhlo většiny, pak by rozhodně hlasoval pro výkon trestu. Když už se jednání blížilo k závěru, vyzval Národní socialista Hubert Drybka zástupce Demokratické strany, aby se alespoň zdrželi hlasování, když už se nemohou připojit k návrhu na zamítnutí žádosti o milost, což by mělo veliký význam před celou československou a mezinárodní veřejností. Obdobný apel pak učinil i vůči ministrům Lidové strany. Jeden z nich, profesor Procházka, na to ve svém vystoupení reagoval konstatováním, že rozdíl mezi oběma názory, které se projevily ve vládě, je v tom, že jedni se domnívají, že výkon trestu smrti v tisově případě bude znamenati upevnění státní jednoty, kdežto druzí jsou toho názoru, že výkon trestu zanechá jizvu, která se po čase zase otevře a bude mít neblahé následky. Kdo má pravdu, je otázkou, kterou nikdo nemůže na 100% zodpovědět, neboť nikdo nevidí do budoucnosti. Za několik minut poté celá rozprava skončila a Gotval dal hlasovat o návrhu usnesení, které sám připravil. Vzhledem k tomu, že Národní soud Bratislave se po vyhlášení rozsudku vyslovujícím trest smrti usnesl, že ve smyslu příslušných zákonných ustanovení nedoporučuje udělení milosti, a vzhledem k tomu, že ani předsednictvo Slovenské národní rady předkládají zvládě osobní návrh pověřence spravedlnosti, aby trest smrti doktoru Tisovi byl změněn na trest doživotního žaláře, se nevyslovilo proto, aby se milost udělila. Vláda předkládajíc žádost za milost podle příslušných zákonných ustanovení prezidentu republiky nedoporučuje udělení milosti. Usnesení bylo přijatou většinou 17 hlasů proti 6 a kolem 22. hodiny se s jeho zněním dostavil gotvat k prezidentovi republiky. V příštích okamžicích byla žádost o milost pro doktora Josefa Tisa definitivně zamítnuta. Bývalý prezident slovenského státu pak byl na nádvoří věznice krajského soudu v Bratislavě 18. dubna 1947 v pět hodin ráno popraven.